Utkání mezi Prostějovem a Benátkami bude hodnotit také navrátilec do sestavy Jestřábů, útočník Matouš Venkrbec. Matouši, gratulace k vítězství, jak zhodnotíš to utkání? Děkuju. No, docela těžko se mi to hodnotí, protože jsem hrál vlastně po 6 týdnech první mistrovský zápas, takže jsem měl sám se sebou docela problémy. Dělal mi problémy soustředit se sám na sebe a neměl jsem úplně takový jako povědomí o tom, jak ta hra vypadá, když jsem seděl po střídání a on se mi nesledoval ostatní kluky, takže úplně přehled nemám, ale samozřejmě těžko se hodnotí ta druhá třetina především, kde jsme nehráli dobře, ale naštěstí tu třetí třetinou bojovností takový zápas jsme přesně potřebovali vyhrát. Takže potom jsme si vynutili přesilovky a naštěstí máme kluky, kterým to teďka střílí, takže jsme ten zápas otočili. Jak náročný byly Benátky nad Jizerou soupeř? Mě se těžko hodnotí, protože to byl můj první soupeř, takže nevím, jak vypadají ostatní, ale pro mě to bylo tak akorát dost. Jo. Je to bruslivý manšaft, plný mladých kluků a mají tam i zkušené borce, takže pro mě to bylo náročné docela dost. Fyzičku ještě úplně taky jsem nedohnal, takže mě to stačilo teda. Jak jste celkově spokojen s vaším osobním výkonem v tomto duelu? No tak radši to nebudu hodnotit. Po té dlouhé době jsem měl velké očekávání, samozřejmě člověk se těší, ale musím zůstat nohama na zemi, to bude to chvíli trvat, než se dostanu do nějaké optimální formy, než proženu fyzicky, ale taky herně, protože i v tom zápase člověk se musí nějakým způsobem orientovat a i to je věc nějakého tréninku, takže to mi teďka schází, ta herní praxe i fyzička, takže to budu chvíli dohánět a musím být trpělivý. Byl hodně namotivovaný? Těšil jsem se, spíš jsem se musel krotit, abych nebyl zbytečně nervózní, že první zápas v sezóně většinou bývá takový nervóznější, pro mě byla až teďka, ale naštěstí to jsme to vybojovali jako tým. Mohl bys ještě jednou fanouškům objasnit, s jakým zraněním si absentoval? Jsem vlastně přetržený přední vaz v kotníku, takže těch 6 týdnů si to vyžádalo. Ve třetí třetině tohoto zápasu si se málem porval, mohl bys objasnit tu situaci? Tak bych to určitě neřekl, já jsem tam jenom dojížděl nahozený kotouč, protože jsem věděl, že Marek Švart to často rozehrává, takže jsem chtěl jenom ho přinutit, aby ten puk byl přerušení a možná jsem tam jeho nějak zavadil, tak ten obránce přirozeně se tam snažil zjednat respekt, ale já jsem žádnou ránu nerozdal, takže spíš jsem jenom se nechtěl nechat vyloučit. Zvítězili jste za 3 body a v tabulce předehnali Přerov, jakou z toho máš radost? Tak mám radost za to, že jsme se posunuli, nesoustředíme se na Přerov, ono se ty body budou chtít až po sezóně, Přerov hraje dobrý hokej, vyrají body a to jsou potom ty derby pikantnější, to je v pořádku a my se musíme soustředit na to, abychom se posunuli jako tým a ne, abychom se tady hráli žabomyší války s Přerovem, to určitě ne. Co říkáš na výkon Marka Drtiny, střelce dnešního vítězného gólu? Je to super, že to Marek takhle střílí, doufám, že nám ho za chvíli nestáhnou u Pardubic, ale je to fakt perfektní, že v přesilovkách jsme se často trápili, nebyli jsme tam před bránou, nestříleli jsme, ale když to Marek vezme na sebe, tak to trefí parádně, má ránu jako kůň. Matouši, děkuji za rozhovor, ať se daří. Taky děkuju.